Možná, ale jenom fakt možná, by vás mohlo zajímat, jak vypadá ta doupě, ve kterém natáčím skoro dennodenně videa. Víte co? Já jsem si řekl, že to není vůbec špatný nápad. Já nevím proč, všichni to dělají, já jsem to ještě ani jednou neudělal. Teďka tady stojím sám, uprostřed místnosti, která má v průměru přibližně metr krát metr. A povídám si do kamery. Jo, dobře. Tak jo, dámy a pánové, vítejte u tohohle z toho videa. Řekl jsem si, že to udělám, nevím proč. Ale jdeme rovnou do toho, dámy a pánové. Takže jo, tadyhle mi leží flaška, nevím z jakého důvodu tam leží, ale leží tam. Máme tady postel. Postel je dvoupatrová, kámo, úplně nejvíc chill. Tamhle na nás kouká hvězdička, je to paráda. Tadyhle prostě polštáře dva, chill, je tady peřina. Kámo, fakt špičkový, jakože dobrý. Tadyhle na nás kouká polštář, který normálně nese modrou barvu. Má na sobě nějaké bílé hvězdice ve tvaru 5C hvězdice, pak nějaký tmavě modrý, ale to asi nikoho nezajímá. No a dále tady je plakát, který už tady visí zhruba 10 let. A je to prostě obrázek Čápa, dal bych tomu tak název takovej. Nevím, proč jsem to řekl tak debilně, ale dal by se říct, že to je Čáp, asi. Já nevím, jestli se nějak vyznáváte v tomhle tom, tak mi dejte vědět, třeba to je nějaký pstruh nebo něco. Každopádně, co pak tady máme dál? Tady len na mé druhé straně se nachází skříň. Jo, to je tak všechno, tam mám všelijaký oblečení. Já vlastně ani nevím, proč vám to ukazuju. No, dobře. Tady len jsou další čtyři zbytečné krabice. První, druhá, třetí, čtvrtá. Dvě dřevěný, dvě papírový. Tyhle ty dvě jsou od sluchátek. A tadyhle mám spínač. Já jenom, abyste věděli úplně všechno o mém pokojíčku, ve kterém natáčím pořád videa, jen tak prostě, že jo, víte co? Žádný důvod k tomu nemám, ale dělám to. Tadyhle na mě kouká takovej medvěd, který vždycky na mě kouká ve spánku a mluví ke mně. Vždycky se zbudím a najednou prostě z ničeho nic mumlá si něco pod vousy. Normálně říká, že jestli mu nepřinesu nějaký sladkosti, tak je mrtvej. Jakože já? Víš ten pedofilní výraz? To prostě, kámo, to není možný. Dobře, tady tohle se na mě kouká každý večer. Už se začínáme trošinku přesovat k té lepší části, protože tadyhle na nás čeká něco trošinku speciálního. Ale já to nechci dělat jako jen tak, protože tady tohle to si nechám ještě na potom. Mám tady speciální počítač, na který chci dělat takovej PC setup. Nevím, proč tady tenhle si videa natáčím, ale chci to jen tak udělat, že jo. Tadyhle mi leží stativ. Je to stativ na kameru, kterou momentálně používám. Taky tam můžu dát i tu menší kameru, kterou jsem používal předtím. Ale to je vlastně jedno. Tadyhle mi leží takhle dva softboxy, které používám normálně na natáčení vlogů nebo nějakých takových těch lepších věcí a tak. Pokud jste nevěděli, tak minule jsme se tady otevírali unboxing. Pokud jste to nevěděli, tak minule jsme se tady otevírali rameno na mikrofon, který funguje jak má, je prostě parádní, nedělá žádný problém a prostě jede úplně bezproblémově. Tadyhle s kámo normálně dva komputery, normálně dva monitory, tadyhle live subscriber YouTube count a přímo tadyhle mi leží to prase, do kterého pořád rvu peníze. Pořád do něho strkám 1 koruny, a on pořád není sytej. Někdy si říkám, že už mě to pomalu začíná srát. Tadyhle mi leží jojo bombóny. Přesně jojo marshmallowny. Možná si říkáte, jak je možné, že tady leží prostě nějaký marshmallowny? Proč to tady leží? Proč to tady leží Skidlaxy? Jak je to možný? Proč tady máš takovej bordel? No víte co? Já mám v plánu natočit jednu takovou challenge. Bude to tak debilní challenge, že už mi to tady leží, já nevím, 3 týdny. Jo, to je dost možný. Tadyhle mám plakát z GTA 4. Pokud vás to zajímá, klidně ho prozkoumejte. Je tam výraz 3 slečen, který na sebe koukají. No, oni nekoukají na sebe, oni se prostě koukají různě. Tadyhle mám pokličku, na který jsou totálně divné věci a je tam strašný bordel. A tadyhle, kámo, tadyhle mám takovej úplně lustr na pána, který na sebe má 4 autíčka a 8 praporků. Je tam žárovka,
tady je takový, takový držátko zelený a tamhle, kámo, to jsou prostě takový jako, to jsou takový drátky a vede to normálně nahoru a normálně to svítí. Pomocí tady tohohle z toho a funguje to jak má. Tadyhle dole mám takovou, kámo, úplně závodnickou trasu a vždycky tady každý večer, když se zbudím, tak prostě ve 3.15, když se zbudím, volá se Lendina Incoming, tak tady si vždycky hraju prostě s autíčkama, vždycky jedu a jo, a já jsem normální, když tak. Dámy a pánové, pokud se vám retardovaný video líbilo, dejte mu like. Já nevím, proč jsem to vlastně natočil, ale je to úplně bezvýznamný. Takže díky moc za sledování a u dalšího retardovaného videa zatím čau.